Zdravím vás, přátelé. Tohle video je výjimečně fakt důležité. Chci upozornit na tuto stránku. Nebudu vám tam dávat ten odkaz. Ale pokud vám přijde s takovýmhle odkazem nějaká zpráva, tak prosím vás, já to tady jako označím si žrutě. Tady to tam vůbec nedávejte, jako ten svůj Steam. A tady taky neklikejte, jinak váš Steam skončí. Mně se to dneska povedlo. A tuhle stránku, prosím vás, takhle, no, je to nepravidelný, takhle zavřete a tady takhle zavřete. Je to nejhorší stránka, co může být. Je. Tak, dobrý. A teď, pokud mě někdo máte na Steamu, takhle se tam jmenuju, tak prosím vás, neotevírejte teď aktuálně ode mě žádný zprávy. Já potom udělám video, jak to bude vyřešený. A přesně, co se stalo. Takže se mějte hezky, ahoj.